Ahoj dámy a pánové, vítám vás u další epizody ze série Medieval Dynasty. Máme tady druhý podzemní den, máme šestý rok. Já jsem první den nakonec nenatáčel, protože byl poměrně silný déšť a akusticky je to takový nic moc ten déšť, takže by to ve výsledku ve videu nebylo úplně příjemný na poslech. Každopádně, co mě čeká dneska? Máme tedy prostředek podzima a já bych rád prodal, co mám vyrobeno za léto, co mám vyrobeno vlastně tady za ten první podzimní den. No a potom bych chtěl vyrazit do jeskyně a začít taky těžit nějaké nerosty, konkrétně sůl, měď a případně i další rudu. Takže já se nejdříve s koněm přesunu ke skladu a chci ke skladu jídla, protože ten kuň, je to hodně zajímavý, ta jízda na koni. Jak už jsem říkal minule, je to takový dost trhaný, no, potom. Tak, tady vystoupíme. Já jsem totiž koně využíval k lovu, což je úplně ideální, že vidíte, že tu mám 342 jednotek masa, nějakých 70 kg skoro. Takže já vlastně vyrazil s koněm do lesa, no a lovil, vždycky jsem si to odložil, maso ke koni, no a potom jsem pokračoval dál v lovu. Takže já si tady všechno maso hodím do skladu jídla, vidíte, tady mám ještě nějaké pečené maso u sebe, trošku jitrocele právě na lov, jsem jitrocele určitě hodil. Tak, vezmeme si tedy zpátky koně, přejedeme ke skladu surovin, skladu vyrobených produktů, naložíme, co budeme moct. No a potom pojedu oběd z vesnice. Obědu vesnice, prodám, co budu moct, kouknem případně na nějaké questy. Jinak vidíte, že mám dokončený dům, část domu už má i vápno. To, kde mi nevystačil vápenec, tak ještě samozřejmě dokončený není. Ale postupně dokončuji všechny domy, takže mám další volné postele. Tady začnu potom taky s přestavbou skladů a dalších věcí na vyšší level, ale aktuálně mě to úplně netrápí, takže aktuálně to řešit nebudu. Můžete si také všimnout, že jsem si trošku prošel inventář, vidíte 20 kg, to je prostě krása, de facto u sebe už nemám skoro nic zbytečného. Nějaký tady železný sekiry, železný nože, ale to si nechávám hlavně z toho důvodu, aby mi to nespracovali moji lidé. Zbytek jsem si dal do své vlastní truhly ve svém vlastním domě. Každopádně, co budeme prodávat? Určitě prodáme kožešinové boty, ty prodáme všechny. Další, co prodáme, když se podíváme tady na výrobky, tak tady asi nebude na prodej úplně toho mnoho, tady si myslím, že nebudeme na prodej nic, ale vezmeme to tady. Určitě budu prodávat jednoduché vaky, těch bych měl mít poměrně dost, tady 59, takže ty prodám všechny. Dále jsem vyrobil trošku nožů, tady vidíte, že mám 100 nožů, takže těch vemu prodat asi všech 100. Tak, co tu máme dál? Krumpáče, ty tu asi nechám. Kůži, ty já vyrobím ještě jednoduché vaky. Tak, a co dál? Takže já si k sobě hodím jenom tu kůži. Vyrobím z ní pak, kolik si ji hodíme. Já si myslím, že když vezmu 90, že to bude stačit. Zase, abych tam nějakou nechal na výrobu bot. To znamená, že my aktuálně můžeme tady dát vyrobit 30 jednoduchých vaků, takže vyrobíme 30 jednoduchých vaků. Vaky máme tedy vyrobené, já si odnesu část těchto komodit právě tady do brašny, abych nebyl úplně přeložen nebo přetížen, takže můžeme si tam hodit třeba tady těch 100 nožů. No, vidíte, tady mám ještě nějakých 20 kg a u sebe dalších 40, takže se zase mohu pohybovat rychleji. No a další věc, kterou já si vezmu, tu úplně ne tak na prodej, ale to budou, kde je máme, kamenné krumpáče. Těch já si vezmu k sobě třeba 9, nebo můžeme 10. A to z toho důvodu, že potom chci jet těžit do jeskyně, tak abych měl dostatek krumpáčů. Úplně tam už nemám moc dalších věcí na prodej, takže prodáme jenom tohle z toho, prodáme tedy nějaké boty, nože a jednoduché vaky. Stejně když objedu všechny ty okolní vesnice, tak stejně ve výsledku potom už nebudu mít kde prodávat, protože lidé už nebudou mít vlastně peníze. Jinak zase to cukání, to není úplně lagování, to je prostě jízda na koni, jo? Kdy to potom tak opravdu cuká, je to takový trhaný pohyb. A musím říct, že se mi úplně ta jízda na koni nelíbí. Jo, jsem s ní trošku zklamán, nevím, jaké názory na to máte vy, klidně napište do komentářů. Já jsem z toho trošku zklamaný, jo, ale to už jsem říkal v minulé epizodě, že mě to úplně nenadchlo. Samozřejmě pro pohyb
je to výborný, protože je to daleko rychlejší a nejde jenom o rychlost, tady tu lopatu tu asi nechám, a i když si ji vemu, můžu ji případně prodat. Nejde jenom o rychlost, ale jde samozřejmě i o tu kapacitu, což já vidím jako největší výhodu. Jo, tu rychlost, dejme tomu, samozřejmě, zase člověk to stejně nějak stihnul oběhat ty vesnice, ale ta kapacita, která se navýší de facto o 100%, ne-li ještě víc časem, tak ta je prostě na tom skvělá a to je v mých očích největší výhoda koně. No ani ne ta rychlost, ani ne ta případná výdrž, ale prostě ta kapacita. Tak, takže tady vystoupíme, no a jdeme prodávat, takže si najdeme všechny obchodníky, které tady kde máme. Můžeme přes Alt, takže tamhle je Kinga, takže u té prodáme, co budeme moc. Tak, takže jdem prodávat. Takže co tu máme? Takže jednoduché vaky. No, ona zrovna není úplně bohatá, Kinga. Takže my můžeme prodat 30 vaků a ještě tady dalších 30 vaků, takže to krásně vyjde. Takže 1800, tu jsme vydělali. Tak, zbrojí 12 mincí, takže měj se pěkně. Najdeme dalšího obchodníka. Tady k... ne, to je Nastinka. Máme tu někoho zajímavého. 3 farmaření, ta by se mi možná mohla hodit. Dvojkovej. 3 lov, ale 3 farmaření. Promluvíme si s ní, takže drobná konverzace. Co bys dělala ráde? Lov je výjimečný, no, takže tebe baví lovit, jo. Pro farmaření přirozený talent. Každý lov je výjimečný, takže tady to se opakuje. Sklizeň a přípravy na zimu mohou být vyčerpávající, zejména když onemocníš. Od narození jsem každý podzim nachlazená. Takže na podzim je vždycky spousta práce. Co ti dává zabrat? Jsem člověk, který vždycky naletí a nikdy nepozná, když si někdo dělá regraci. Hlupačka, je to mi jedno. Tak, na sekání a těžbu nemám dost cíly, jasně. Jsem horká hlava, která neumí do ničeho šťourat. Raději budu pracovat s něčím, co se nemusím věky učit. Tak, pokud jde o sběr bylinek nebo hub, jsem slepá jako krtek. Jo, já si myslím, že ji vezmeme a jako použijeme jako farmáře. Tak, paráda. Takže na stěnku přiřadíme jí nějaký dům. Tady samozřejmě teď je to tak. A přiřadíme jí dům, máme tady ke 2 prázdné domy, takže tenhle je domeček. A pracovní slot, já jsem jí sice říkal, že ji vezmu jako... vlastně farmáře, ale ona má farmaření, takže já ji šoupnu tady do chlívku a přiřadíme chovatel zvířat. A já za chvilku dám tam nějaké krmivo, i když krmivo bych mohl mít ve stodole nebo ve skladu. To znamená, že já tam přesunu tady do toho prasečího chlívku, takhle, přesuneme prasátko do prasečího chlívku. A to z toho důvodu, teď by to, jak máme to dobře, nemáme to dobře, jak to máme, mělo by to tak být, ne? Tak prasečí chlívek, jo, tam je jedno prase, no a sbírat samozřejmě získávat hnůj, naplno hnůj, takže to dáme doplna. Proč jsem to prase přesunul? Důvod je takový, abych v tom druhém prasečáku mohl získávat více prasátek. Jo, mají tam místo, mohli by se teoreticky narodit další prasátka. Uvidíme, jestli to tak bude fungovat. Mělo by to tak fungovat, takže uvidíme. Každopádně, tady by měla být Matilda, jasně. Hello. Tak u Matildy jdeme prodávat další věci. Matildě můžeme prodat boty. 2800 taky není úplně v balíku, ale jo, docela dost. Bot, takže 2346 jsme vydělali. Nashledanou, pokročíme dál. Ještě by tu měl být obchodník tady nahoře. Tak, ukaž mi své zboží. Takže tobě prodáme. Tá jenom 12, jo. Tak jo, takže tady už jsme všechno vyprodali. Více toho prodat nemůžeme. Questík tu žádnej není v téhle té vesnici. Takže já bych přel do Rolnici, protože odsud pak můžu případně do Tutky, Branice. Také když půjdu do Lesnice... Ale jo, nebo vem to do Lesnice. Vem to do Lesnice, je to blíž. A hlavně já potom chci tam do toho svého dolu, tam u těch svých vlastně těžařů, co mám. Takže tady nastoupíme. A jedem, hodíme si tady k bodík do Lesnice, abychom trefili. No a můžeme vyrazit. Já to jenom takhle kolem vesnice. Já myslím si, že uděláme zase střih, protože přece jenom ta jízda na tom koni je taková dost
dost náročná na pohled. 26 lidí bez vody, jo. A pozor, to nevypadá vůbec dobře, tak jedem zpátky. Pozor, já nemám vodu. Takže změna, rychle zpátky do vesnice. A rychle musíme dát lidem vodu. 33 lidí bez vody. To není vůbec dobrá zpráva. Já vlastně nemám přiřazeno žádného pracovníka ke studně. A to je problém, to je potom problém. Já mám dost věder, takže není vůbec jako problém to aktuálně doplnit, ale nastala situace, kdy mi to nikdo tu vodu nedoplňoval. A já jsem si nevšiml, že jí má málo. Když se podíváme, vidíte, že jsme na nule, jo? Takže to se nesmí stávat. Spokojenost klesá, nálada klesá, takže rychle musíme přijet jako zachránce na bílém koni. Tak, takže tady vyskočíme z koně, zastavíme, sesedneme, vezmeme nějaká vědra a já bych potom zbytek věder mohl i vzít klidně prodat. Na ty jsem úplně zapomněl, takže pak zbytek vezmeme prodat, něco by to mělo být, ale kde to konkrétně najdeme? Vědro, tady koukněte, 106 věder, no tak to vezmeme pak prodat. Každopádně já jich nepotřebuju 106, já si jich k sobě vezmu tyhle, ty, co jsou tu po jednom a tady odsud jich vezmu třeba takhle 16. Jsem přetížený, ale to vůbec nevadí. Já se nyní přesunu k rybníku, alebo nemusím ani k rybníku, že jo. Já když mám vědra u sebe, tak tady mám studnu, takže můžu ke studně. Dám Ečko, tady dám naplnit, takže dám Rko, Ečko, Fko. No a plním 19 věder vody, takže uvidíme, jak dlouho to samozřejmě bude trvat. Ono nám to chvilku zabere. Vědra máme skoro naplněná, takže já je teď odnesu do skladu potravin, zase takový ten fígl 2TV a šipka dopředu, přece jenom jdu rychleji, jo, teď si všimněte, že teď jdu jenom 2TVčko, teď jsem zmášnul šipku dopředu, takže jdu rychleji s tou šipkou, což je paráda, tady se maká na poli, taky ideální stav, takže semka hodíme tedy, semka takhle hodíme vodu, takže tady máme těhle z těch 16, šup, šup. Zahodil čapku, čapku jsem nechtěl. Tak jsem tam mohl hodit čapku, je to jedno. Teď nebudu úplně řešit čapku zpátky. Tak, je tam nějaká chybička. No a krmení pro zvířata. Já bych měl mít tady nějaké krmení pro zvířata. Jo, takže si ho vezmeme třeba takhle z 11 a odneseme ho tady do toho vepřína, protože tady máme to prasátko a nemáme tu žádné krmivo. Takže ho nakrmíme, hodíme sem něco. Musím to mít ve stodole, aby si to brali, což je, nebo ve stodole ne právě, ve skladu produktů. Odsud si to krmení berou a ze stodoly si ho evidentně neberou. Jinak vidíte, že aktuálně mám 4325 jednotek vody, to znamená na nějaké 4 dny mám vody dostatek. A zase pro mě ideální situace třeba v zimě vzít opravdu těch 50 věder, třeba naplnit vodou, hodit to do toho skladu a mám na několik let třeba vystaráno. Já si tady vemu nějaká vědra na prodej, protože jich tady mám 100 a ještě se stále vyrábějí další, takže těhle z těch 18 vezmeme všech, tohle 101 a tady z té stovky, a to už neunesu, jo? Takže já teď, co mám u sebe, tak zase hodím tady ke koníkovi Ečko, hodíme tam tedy ta vědra, které jsou poměrně těžká, tak kůň už je přetížen, takže uvidíme, jestli asi pojedu pomalejc teda s ním. A já to teda budu řešit jinak, já si tady vezmu nějaká vědra zpátky, třeba takhle zpět, ještě můžu, tak a teď je to skoro ideální, když nasedneme, tak uvidíme, jak to je přetížený kůň, jestli je nebo není, jo, vidíte, že kůň je přetížený, nesete příliš mnoho, takže nemůžu jet tak rychle, ale i přesto se ten kůň pohybuje rychle. Každopádně, já jdu tedy do lesnice, no a v lesnici potom budeme pokračovat, tam je quest a hlavně něco prodáme, myslím si, že stejně nemůžu vydělat, abych tam prodal úplně všechno. Další věc, když ten kůň je také přetížený, tak mi to přišlo, že to je daleko plynuleji, než předtím. A jdeme prodávat, takže jsme v cíli, takže vystoupíme. Super, najdeme obchodníka, ono jich tady moc není, těch obchodníků, což není úplně ideální. Uvidíme, jestli budou bohatý aspoň. 1300, no není to nic moc, takže jednoduché vaky, vidíte, že jich mám stále 51, takže jich prodám 13, jsem na 13 stovkách, takže to bylo rychlý. Další obchodník je zde, takže jedničku, budeme pokračovat. 2000, tak ten už je lepší, tak a zase už nic nemá.
A další obchodník by měl být ještě tady lovec. Takže tady, ty máš jenom tisícovku, takže to je 10. Protože je to vlastně za stovku, jo, jeden vak je za stovku. Tak, a to je všechno? Ještě ne, ještě tady. Tady ještě jeden ve výkopové boudě. A ty máš u sebe kolik? 1600, no. Takže tyhle ty 4 vaky, super. Co tu máme dále, co jsem chtěl prodat? Troje boty, ty můžu všechny. Ještě 900, takže to asi jo. A tady ještě 9 věder, to je to 40. Vědro není úplně tak drahý na ten prodej, ale samozřejmě furt lepší, než to mít jenom tak ve skladu. No ale tady mám samozřejmě ještě velké množství věcí. Ještě tu mám za prvý ty vědra, takže ty si tam hodím. No a potom tu mám ještě poměrně hodně těch nožů, že jo? 100 nožů, to jsou ještě nějaký 2000. Takže tady máme ty vědra, tady hop, 145, vědro za 720. No a nože, takže si ještě vezmu k sobě nějaké nože, ne všechny, abych zase nebyl úplně přetížen. 12 nožů, uvidíme, kolik jich můžeme tady prodat, takže kamenný nůž, 24 mám u sebe. 14 a jsme na nule. Tak jo, vidíte, máme 12 500 penízků, takže začínáme být čím dál tím víc bohatější. Nebo bohatčí, řekněme. Takže tady už jsme asi vystřídali všechny, tady si myslím, že více obchodníků není. Ne, jsou tu jenom 4. A ještě když už jsem tady, tak se podívám, co tyhle ty dva pánové. Co na mě, co tomu říkají. Trojka lov, trojka výroba. Trojka výroba, ale trojka lov, výroba, co ty, co děláš rád, Medard? Mohu tuto sledování, takže lov tě baví, jo, sledování s ostatními rád vyrábím různé věci. Tak, nasekání a těžbu nemám dost cíly, to ti ani dávat nebudu, sběr bylinek taky ne. Já si myslím, že si tě můžeme najmout, Medarde, ty se budeš i dobře vyslouvat. Tak jo, takže vytvářím osadu. Paráda. Takže máme Medarda a Medarda ubytujeme k naší nové vesničance, takže můžeme de facto ke dvou, že jo, tak tady můžeme k té nové a už ani nevím, jak se jmenuje, to je jedno. No a co mu dáme za úkol, tak když má rád výrobu, tak můžeme dát tady dílnu a pošleme ho také do dílny řemeslní, bude vyrábět v dílně. Mohl bych ho klidně poslat třeba i na lov, ale tam já mám dostatek lidí a myslím si, že na lov. Tam vidíte, že tady mám jednoho ze dvou, ale aktuálně mám všeho dost. Takže jo, tak tady dům, tam není jídlo, ale to je teď ten, co jde. On se ještě nenačet, proto ještě jakoby píše, že nemá jídlo, vodu, dřevo a tak dále, protože už vidíte, že už to zmizelo. Tak já zase nasednu na koně, ještě tam mám něco málo na prodej. Když se podíváme na mapu, tak já se chci dostat vlastně semka, že jo? Nebo respektive semka do těch míst někam, tam budu těžit. Takže já se tam přesunu, ale ještě předtím jsem vlastně zapomněl, že tady je questík, takže se podíváme, co máme za úkol a kdo nám ho dá, vypadá to tady na tohle strejdu tady. Tak, čím ti mohu pomoct? Potřebuju tvou pomoc, včera v noci byla strašná bouře, která zničila náš dům. Potřebuje zdroje, no tak to bylo nějaký větve, kameny, klády, jo. 24 klád a 18 kamenů. Co mi za to nabízíš? Takže přestavba. A nabízíš mi za to pověst dynastie, stavební technologie, to je super. A tady mám noční vytí, vidíte, že to vyprší toto období, takže musím toto období si promluvit s Janem. Takže já bych to mohl nyní tedy udělat tak, že vyrazím do hornici, protože Jan je tady v hornice. Takže tam vyrazím, proběhnu se koněm, tam splním quest, vemu další quest a pak pojedeme konečně těžit. Takže já se tam nějak přesunu s koníkem, hodím si tam jenom takový bodík, abych věděl, kam jdu. Tak a můžeme vyrazit. Jinak ve vesnici všechno jde podle plánu, takže objevuje se další množství vyrobených komodit. Ať už jsou to holinky, nebo ať už jsou to různé vědra, kůže, na poli se taky pracuje. Tak jo, takže já se přesunu do hornice a budeme zase pokračovat. Další zastávka dnešní epizody je tady, hornice se před námi pěkně tady rozléhá, no a můžeme začít obchodovat. To znamená, že já zase se skočím z koně a začnu. Zaprvé tím, že splním quest, takže tamhle
máme Jana někde 30 metrů ode mě, to znamená, že ten bude tady, kovář, kovář Jan. Tak, Ečko, jednička, tak super, dostali jsme nějaké mince, šípy, pochodně. A teď se můžeme přesunout k nějakým obchodníkům, takže konkrétně bych to viděl, obchodování. Kortu, kde máme, takže tady bude obchodník, a tam nevyskočím, tak to oběhneme pěkně, tady bych mohl obchodovat určitě, tak a co ti prodáme, takže co tu mám, mám tu těch 10 kamenných nožů, takže ty prodám všechny a mám tu ještě něco u sebe už nemám nic, ale u koně mám stále ještě ty nože, takže tady k sobě hodím dalších 76 nožů a jdu pokračovat v obchodování, tak super. Takže kamenné nože, dalších 1776 a ještě pořád máme možnost obchodovat dál, takže najdeme dalšího obchodníka. Myslím si, že už se skoro blížím k 10 tisícům, co jsem dneska získal. Batilda ta prodává co? Batilda prodává dárky, takže bychom mohli pak třeba parfém koupit manželce. Můžeme jí koupit parfém, ale nejdřív prodám nože, takže kde máme kamenný nůž, to bude podk, že asi tady, tak uděláme to takhle, teď koupíme parfém a teď ti prodáme dál další nože za to, co jsi nám zaplatila, úplně krásně to vyšlo, takže 16 161, krásná suma, 161, pěkně se to zaokrouhlo, takže 16 000, myslím si, že jsme vydělali přes 10 000, nová úroveň diplomacie. Myslím si, že to muselo letět opravdu nahoru, protože jsem fakt obchodoval. Když se koukneme na úrovně dovednosti, koukám, že tady mám ještě lov, nepřiřazený, jeden bod. To kam to dáme? Mr. Pastí, zvýšený limit pastí a pastí vůbec nestavím. Takže pomalejší ztráta životnosti zbraní, silné paže, zaseknout a nabít, rychlejší natažení. Jo. Hodíme si to do rychlejšího nabití. No a diplomacie, dva body, výměnný obchod. To znamená lepší ceny, inspirativní řeč, rychlejší výroba ze strany NPCček, pomalejší snížení nálady, to de facto vůbec nepotřebuju, šance na únik při ztrátě pověsti krále po neúspěchu v jeho výzvách, taky úplně asi nechci, já pak nižší daně, nižší poptávka vesničanů po jídle a dřevě, výměnný obchod, jdeme do výměnného obchodu, abych se dostal na co největší penízky. Škoda, že samozřejmě jsem ten bod diplomacie nezískal dříve, mohl jsem vydělat daleko, daleko víc, ale to vůbec nevadí. I tak si myslím, že jsme vydělali hodně. Ještě tady máme někde quest na přijetí, takže tamhle, tam je dokonce ještě jeden obchodník, u kterého můžeme prodávat, ale já tady ten plot, ten mi dává zabrat tenhle plot, ten nikdy nepřeskočím. Ale už nemám co prodávat, prodal jsem myslím si všechno, možná, že bych u sebe ještě našel nějaký zbytky jako po kusovkách. Kam jdu, kde je? Tady, aha. On to bude tady k ten... Ne. Kam zmizel ten s tím questem? Tak, tady bude, aha, už to vidím, on bude tady to, ale to bude ona. Karolína. Tak, s tím ti můžu pomoct, nemáš náhodou nějakou vlnu? Dělám nové šaty a vlnu jo. Jo, tak jako zkusím ji někde koupit, no. Protože... A ty neprodáváš vlnu? Ty neprodáváš vlnu, holka? Ne, prodáváš vlnu? Ty bys mohla prodávat vlnu, ne? To je úplně nevím. Jo, vlna, aha. Kdybych u ní koupil vlnu a hned jsem jí to dal? To až takhle jako je to divoký. No fakt, že jo? 4 vlny. Získám pověst dynastie, vlněné vlákno a 31 mincí. No tak já u ní koupím 4 vlny a pak jí ty 4 vlny dám. Oho, to je to fakt až takhle rychlý, jo? Tenhle ten úkol. Takže koupíme 4 vlny. Raz, dva, 4 vlny za 51. Koupíme. Tak, nashledanou. A teď s ní promluvíme. Dáme jí vlnu. Aha, získáme 31 zpátky, vlněné vlákno a 70 bodů dynastie. Tak to bylo rychlý. Takovýhle úkolů by mohlo být více, protože, jak vidíte, úkol jsem splnil za, já nevím, 10 sekund, půl minuty, i s povídáním. Kdybych u toho nemluvil, stihnul jsem to opravdu za 10 sekund. Takže máme vyřešený quest, to se mi líbí. Kouknu se tedy, co u sebe má kůň u sebe už nemá nic. A já bych mohl prodat lopatu tady za 25.
Tady mám nějaký jíl, ten si nechám. Lektvar nočního vidění, já našel totiž cestou truhlu, měch na vodu, a to si taky radši nechám, přece jenom na tu vodu se mi to pak bude hodit na to cestování, maso, pochodně, takže víceméně už asi nemám úplně, co bych prodal, protože tu toho moc nemám. Tak jo, takže já zase nasednu na koně. No a říkal jsem, že dnešní díl bude o tom, že budu chtít těžit, že budu chtít tady u tohoto mého předsunutého bydlení nebo ležení začít těžit v jeskyni. Nevím, kolik toho vytěžíme, protože obchodování zabralo více času, než jsem čekal, takže se zkusíme přesunout. No a možná bych to udělal tak, že bych dneska jenom zkusil skolit medvěda a těžit budeme příště. Takže já se tam přesunu a hned začneme něco vymýšlet s medvídkama. Jsme u jeskyně, vepředu můžeme vidět medvědy, takže zkusím tady oběhnout ze zhora přes skálu. No uvidíme, snad se mi povede medvědy úspěšně zdolat. No a potom si tam můžu zaparkovat koníka před jeskyni a začít vlastně tak s těžbou. Tak, ten už vzal roha. To je teda dost zbabělej medvěd. Ten taky vezme roha. A to jsem úplně nechtěl, aby utíkali. Já teda myslel, že spíš jako nějak jako skolím. Tak, to je druhá. A ten se vypadá, že by to mohlo klapnout. Pes stojí na místě. Třetí. Ještě mám 13 čipek teda, takže to... Kam neutíkej. A je. Čtvrtá. Pátá. To jo. Jo, chudák, teď to dostal ve skoku. Takže šestá. Takže šest šípů, nebo šest šipek. Tak, stahneme ho z kůže. Abychom získali zpátky nějaký šipky, no jednu šipku jsme získali zpátky. Ale ono jich tady bude několik ležet kolem toho místa. Tak, no a teď ten druhý medvěd. Nabijeme, natáhneme kuši určitě. Protože to bude za takový první krok k tomu úspěšnému lovu. Zkusíme také oběhnout. Nevím, kde se přesně bude nacházet. Tam někde, když jsem ho viděl naposled, tady někde by mohl být. Opravdu jenom pozor, neunavit se moc, kdybych musel utíkat. Takže radši pomalu. Tamhle jeskyně, ten by měl být někde tady. No, pozor, ať ho nemám v zadním svalu najednou zakousnutýho. Tak tamhle. Tak to je druhá šipka. Ne, ten jde hned na útěk. Tak to tady budu nahánět. A že by se tamhle sek? Asi ne. Tak zkusím, doufám, že mi nenajde koníčka. Myslím si, že zvířata nemůžou sežrat zvířata. A nevím, neskoušel jsem to. Ani se mi to teda nepovedlo, že by mi třeba vlk nebo medvěd sežrali koně. Jo, tak ta byla headshot za 3 body. Tak, takže druhý méďa. Musel jsem, protože aktuálně můžu lépe samozřejmě začít těžit. Tak, rozbitý kamen nůž, ale to mě úplně nezajímá. Nějaké maso, kožešiny máme u sebe. Tak, já tamhle můžu, protože tady mám tu svoji vesnici, tak tam můžu odnést takový ten přebytek věcí, který u sebe mám, to znamená tu kůži, kožešinu, maso, abych to zbytečně netahal, abych byl opravdu co nejlehčí na tu těžbu a budu to potom vynášet do koníka. Tak, takže tady hodíme tedy do truhly s jídlem, tam hodíme masa, kterého máme 10 kg. Lektvar vidění, to si nechám u sebe, pečené maso si nechám u sebe, ale jenom si ještě k sobě asi vezmu, ale já u sebe mám vody dost. Ale najím se, abych mohl v klidu pak těžit. Takže tady vezmu tohle z to maso, hodím do sebe kolik, třeba 2 kila masa, 2 kila steaků, takže pečené maso, nahážeme to do sebe, a potom tady použijeme nějaké měchy, to je ideální, tak ještě tady naproti do skladu hodíme kožešinu, i když to není těžká, ale to nevadí, i těch 5 kilo za tu kožešinu. No a ještě něco u sebe máme, lopatu, tu taky můžu vyhodit.
Krumpáče ty si nechám, šíp, lektvar, vidění nočního, tady můžu taky hodit, maso si nechám. Tak, paráda. No a můžu se vrátit do jeskyně a můžu začít s těžbou. Takže příští epizodu začneme v jeskyni, příští epizodu začneme těžbou, protože pro dnešek se s vámi rozloučím, takže příště budeme pokračovat poslední podzimní den, něco málo si natěžíme a potom můžeme jít vyrábět do kovárny, můžeme si vyrobit nějaké nástroje. Akorát teď jsem se tady trošku ztratil, takže já musím vlastně úplně jako nejdřív najít tu jeskyni. Moment, teď jsem se trošku nezorientoval, tady. Takže tady přímo přede mnou by měla být jeskyně, takže já tam se běhnu, dojdu si nejdříve pro koně, tím začnu. Ten je tady tímhle tím směrem 100 metrů, tamhle stojí. Ale zatím stále nemám aktivovaný tady ten bod dovednosti, kde to máme. Kde to je? Vesnický pískatel. Jo, takže jakmile tady udělám farmaření, tak jdu na vesnický pískatel, protože potom stačí Gčkem zapískat a kuň přiběhne. Takhle musím toho koně stále nahánět. Ode mě je to pro dnešek všechno. Mějte se pěkně, ať se vám ve hře Medieval Dynasty daří. Dneska jsme si ukázali takové, řekněme, velké obchodování za využití koně. No a příště nějakou těžbu, nějakou výrobu a budu samozřejmě pokračovat i nadále v rozvoji své vesnice. Můžete vidět, že mám aktuálně ve vesnici 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dětí, další dvě těhotné ženy, 3, 4 těhotné ženy, takže opravdu vesnice se rozrůstá. Tady Choromen, ten už má na lovu 6 jednotek, takže ten opravdu jede a vidíte, že letí, že už je na půlce k dalšímu, takže ten opravdu bude za chvilku velmi, velmi platným lovcem. Můžeme si to tady seřadit, klidně kouknout se, takže tady na těžbu Bolemír 5 jednotek, paráda, dřevorubec, na lovu tam je to tedy, jak už jsem říkal, ten Choromen, nebo Choroman, farmaření, tam budou nějaký 4, 5 dokonce, Hermene, Gilda, ale ta je na mateřské, takže potom Nirod, pětku, diplomacie, tak diplomacie moc nemají, protože vidíte, že zatím nemám nikoho, kdo by pracoval jako diplomat. Diplomata potřebuji do stánku, zatím stánky nemám, protože na to, abych mohl postavit stánky, potřebuji tady ve výrobní technologii dosáhnout 2500 bodů. I když vyrábím, co to jde, ale nemůžu taky furt jenom vyrábět, takže to ještě chvilku bude trvat. Ve stavební technologii 4400. To je paráda, protože jakmile budu 5000, můžu stavět doly, můžu začít těžit železnou rudu a potom i poletí, myslím si, výrazně rychleji ta výrobní technologie, protože přece jenom budu vyrábět dražší a nákladnější nástroje a mělo by to dávat více do té výroby. Přežití 2300, tam bude bylinkářská chata, rybářská chata, dvě takové budovy, které úplně nějak jako nepotřebuju teď nutně. Ve farmářské technologii jsem otevřel ohradu, takže bych mohl mít ovce a kozy, pokud se nepletu. No a čeká mě kravín, 3500, takže za chvilku budeme mít kravín, budeme mít kravičky, včelín a potom nějaké úložiště a zdroje. Takže tohle je k tomu, že musím ještě chvilku získávat tady ty body. No ale utekl jsem tady od těch lidí, takže přežití, pětka, Tomír, můj potomek má pětku na přežití, jinak vidíte, že vlastně víceméně nikde úplně přežití tam má jenom jeden. Mám pocit, že přežití je bylinkářská chata, přesně tak, takže jenom jeden z nich. No a výroba Jaromíra na pětce, Radogost, takže tam jsou taky nějaký pětky a jinak čtyřky, trojky. Jo, ale letí to nahoru, dovednosti se jim zvedají. No samozřejmě u těch žen je to náročnější, protože de facto na 2 roky vypadnou. Jo, u těch mužů letí přece jenom ty zkušenosti nahoru výrazně. Tak jo, mějte se pěkně, pro dnešek to bude už opravdu všechno. No a já se u příští epizody ze série Medieval Dynasty budu těšit zase naslyšenou. Tak ahoj a ať se daří. Děkuji vám za shlédnutí mého videa, děkuji vám za podporu kanálu Krejcák, děkuji konkrétně Farsimovi 17, Danu Šlachtovi, Barimu, Azimu a farmáři Lukášovi. Jsem rád, že se vám videa líbí a budu se těšit na slyšenou u dalšího videa na kanálu Krejcák, tak se mějte.